Nejdřív utáhnem si tkaničky, protáhneme svoje nožičky, do vlasu je v ní ten aby z fázonu měl, bo ty jsi prostě fotbalistu král. Z míču jdou se fajně pomazli, Rosa tu obranu rozrazí, Bodlak šupa a gol vyhra, to by byl for, bo ty bys byl fotbalistu král. Přihraj to, pak vystřel to, makej dupe, jezdí, fauluj, vyhraj to. A žlutá sem, červená tam, vrejky, nohy, nůžky, střely, titul mám. Slavíme, chlastáme, na letiště fajný oblek trháme. Fajné noní? Tak jsme si to roužili, nalili jsme, co dožili, za 4 roky to tu beje zas, tuž makej kurdy jako ďas. Bo ty jsi prostě fotbalistu král. Gol. Na Frekvenci 1 už za chvíli Ruda z Ostravy. Jak sprostý moderátor? Kdo říká, že jsem sprostý? Já bych v životě neřekl sprosté slovo, k***a. Já vám říkám, baník piť, na Frekvenci 1, kur... Frekvence 1.